Dobrý podvečer, vážení přátelé. Hlásím se vám znova ze studia Beta, ale vedle mě už nesedí Soně Zikmundová, ale milý host Lenka Procházková. Lenko, vítej po dlouhém čase u nás ve studiu, ahoj. Ahoj, dobrý večer všem přátelům po půlroce. Bylo to díky covidu a taky díky tomu, že jsou lidé, kteří nechtějí používat všelijaké ty technické komunikační prostředky, ty patříš k ním. No, já výhradně nemám ráda teda Skype. Takže minule jsem s Radimem Valenčíkem dělala takový pořad ve dvou a to bylo od něj zbytu. Takže právě proto, právě že jsme nechtěli tenkrát dělat kvůli tomu covidu ty přímé návštěvy. No a dneska vidíme, že jsou dvojnásobné, trojnásobné počty těch údajně nakažených, ale já už tomu moc nevěřím, těm číslům. No nic, půjdeme k tomu. Lenko, prosím tě, teď jsem v poslední době četl takový zajímavý názor. Začíná tady u nás v České republice něco podobného, co začíná postupně otevírat to Overtonovo okno, a to je habsburizace Evropy, habsburizace České republiky. Četl jsem velice zajímavou studii o tom, takovou esej, že to je v podstatě plnění plánu, aby Evropa se zase feudalizovala. Aby se dostali k moci šlechtické rody, aby ve státech, nejenom u nás, ale všude, aby začali vládnout tak, jako tomu bylo za feudalismu. A dělají se proto kroky. Teď první krok byl, že se bude stavět socha Marie Terezie, že se budou, nebo jsou snahy přejmenovávat ulice po Marii Terezii, jako bychom neměli svých významných lidí v historii dost. A dokonce jsem dostal mail o tom, že tady vzniká jakási společnost, která tady chce adorovat maršála Radeckého, o kterém víme, že si sice narodil v České republice, nebo tehdejší v Českém království, ale celý život žil na Vídeňském dvoře. Tak jak se díváš tady na tu snahu sfeudalizovat a zhabsburizovat republiku? No tak ono vlastně to začalo tím Mariánským sloupem, že? No jistě. Protože ten postavili Habsburkové. Ano. Takže od té doby, to taky bylo pod rouškou koronaviru, nejdřív zhodili Koněva a pak vztyčili tenhle ten sloup. Zatímco lidé se nesměli shromažďovat a veřejně proti tomu vystoupit nebo demonstrovat, tak tady pokračovaly tyto práce. No. A bude to asi pokračovat dál. Já jsem viděla model té sochy Marie Terezie, musím říct, že teda vypadá kvočná, bílá, taková hladká figurka, tak jsem říkala, že by jí slušela burka ještě ke všeobecné radosti. No a to je taky Prahaše, čo? Taky pan Kolář, takže on zřejmě bude, měl by tam mít cedulku dole, postavil z boží vůle. No on dokonce už se k tomu připojila Praha 3 a tam údajně byla petice, aby se zrušila ta dlouhatánská ulice Koněva. No tam já bydlím nad tím. A já vím, moje máma bydlela celý život právě na Koněvce. No. A pod vedle kina, když si to bylo Kinotábor, protože to bylo pod Vítkovem, a že by se to mělo pojmenovat po Marii Terezii ulice, nebo třída Marie Terezie. Lenko, jak se díváš na tyhle ty snahy? No, proč podle tebe tyhle ty lidé to dělají? Tyhle ti lidé, my nevíme, kdo je za těmi lidmi. Že? Je to pozadí. V pozadí. No, je to snaha o přepis národní paměti, protože my Češi jsme měli tu výhodu, že jsme za sebou cítili tu zeď pevnou našich předků a naší velké historie, která byla velmi dramatická, ale velmi, velmi kvalitní a dalo se o ní opřít, tak nám berou tuto oporu.
Takhle já to vidím. A ti mladí lidi, ne všichni, ale jsou vychováváni k tomu, aby to brali jako něco pozitivního. Takže oni proti tomu neprotestují. Já čtu ty komentáře na Facebooku a dá se říct, že polovina lidí má radost. Nebo to vítá. Takže je to složité. No. Když mě moji kamarádi rodáci ze Staré Boleslavy, kteří jsou věřící, tak mě vyčítají můj odpor k Mariánskému sloupu a říkají, prosím tě, ty celý život od narození, víc pomalu 3/4 století, žiješ vedle třetího nejdůležitějšího křesťanského chrámu v republice na nebevzetí Panny Marie a najednou ti vadí podnik Panny Marie. Já říkám, mě vůbec nevadí chrám na nebevzetí Panny Marie, protože to je křesťanská tradice, proti tomu já nic neříkám. Mně vadí to, že se za Panenku Marii schovali ty feudalizační a habsburizační spolky politické a snahy, politické ne, snahy. No, slučovat náboženství s politikou, to je právě vždycky to nebezpečí, že, o kterém věděl už Masaryk a proto usiloval o tu odluku církve od státu, což tehdy nešlo kvůli katolickému Slovensku. Bohužel, no a pak už to nebylo nikdy dotaženo ani za komunistů. No přesně tak, ano, tady se píše, zase zkresluje se historie, zase musím vzpomenout na to, že jsem žil v městě, kde byla velmi silná kapitula křesťanská, katolická. Stýkal jsem se jak s proboštem, tak s děkanem té kapituly, byli to staří moudří pánové, uvolnili mi dokonce studovat jejich starobylou, dlouholetou, jezuitskou ještě kroniku a v podstatě oni si za toho socialismu žili naprosto stejně, jako ta kapitula žije dnes. Já jsem neviděl nějaký útlak od těch komunistů vůči nim. Tak ten útlak byl počátkem 50. let, tak, samozřejmě. To jsem byl malý. No jasně, a o tom my jsme se moc neučili, že byly zrušeny ty kláštery a ty řeholníci byli mnohdy i vězněni, ano, tak ano, to ano. Samozřejmě je černá kapitola. Že? Ale v podstatě ta církev byla utlačovaná, řekněme, těch 40 let. Já bych řekl, že ne. Necelých, bych, no. Necelých, protože no, od těch 80 let se už to bylo, uvolnilo. Ano, ano. Ale jenom 40 let ve své dlouhé historii. A za to získala takový punc obětního beránka, z kterého žije dodnes. A v jeho jménu potom začaly ty restituce a přepisování historie a tak dále. A ono to má pokračovat všechno. Má to pokračovat. Já jenom si vzpomenu, já jsem četl, teďka vzpomínám na Švandrlíkovi Černý barony. Nikoliv na ten film, když mi se líbil ten film jako humorní, protože ono se nemá dívat na tu historii jenom z té tragické stránky. Ne. Ten život byl různorodý i tehdy. Ale četl jsem historii, právě historické knížky o tom, co se dělo s tou církví po těch 50. letech, po těch 48. roce. A tam jsem se dočetl velmi zajímavou informaci. Víš, která skupina lidí nejvíc na spoluobčany práskala STV? Byli to katoličtí kněží. Katoličtí kněží. No. A dělali to proto, aby nebyli perzekvovaní, dělali to proto, aby si udrželi ty svý státem, i za komunistů, státem placené místa. Takže ona, ta historie a ta fakta nejsou jednoznačná, viď? No jistě. A do toho si veme teďko ty snahy, že Lichtenštejnská o návrat nebo taky restituce, tomu říkají. Ukradení, tomu říkám já. Těch majetků, ale když to vememe od začátku, tak kolikrát ty majetky už změnili majitele. Hmm, hmm, hmm.
tak to, co nejdřív bylo protestantské, tak po Bílé hoře dostali katolíci. Díky a násilné rekatolizace. Ano, a cizí šlechta, což jim vydrželo, že od celých 300 let něco sebral teda Josef II. Osvícený. No a potom Masarykova první pozemková reforma z roku 1919 měla tyto majetkové křivdy poněkud napravit tím, že za náhradu vyvlastňovala ty velké polnosti, nemovitosti a za menší peníze je rozprodávala právě těm potomkům emigrantů, kteří se vraceli po vzniku republiky. Po těch 300 letech? Ano, ano, ano. A to on měl přímo v programu jako takový jako cíl trochu to napravit, protože on tu Bílou horu vnímal teda velice citlivě. No a potom další pozemkový zákon, ten nebyl dotažený, protože přišla válka a dotahoval se až po válce od roku 45. Takže hodně těch majetků bylo vyvlastňovaných potom a teprve Benešovy dekrety, ty do toho vnesly ještě jiný způsob hodnocení, takže když na ty komunisty teda už toho moc nezbylo z těchto velkých majetků. Ano, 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 ano. Takže oni už pak zabírali vlastně jenom ty zahrady, které patřily k farám a podobně. Takže to všechno, ty církevní restituce byly postaveny na úplně ošidném základu, no ale nemá cenu plakat nad rozlitým mlíkem, co bylo, bylo, ale zachraňme to, k čemu to směřuje teď. Takže já doufám, že to Lichtenštejnsko, to by bylo obrovské majetky. No, a v Moravy. Nevím, jestli půlku, no, ale rozhodně by se, to... Že téměř půlka Moravy... Odporovalo ústavě, kde se mluví o územní celistvosti a to hned v těch prvních hlavách se o tom mluví. Takže nemůže to patřit notabene cizímu státu. Ano. Ale de facto, já vím, že nemáš... Já to říkám úplně zjednodušeně. Jasně, jasně. Já se nerad vracím k tomu pláči nad rozlitým mlíkem. Ale tady se musí uvědomit, že ty církevní restituce, které byly schváleny, k tomu se můžeme dostat, že byly schváleny na rozdíl od 5000 příspěvků důchodcům v prvním čtení nezákonně. Ve zkráceném řízení, no. Ano, to je za jeden den to bylo. Můžeme se k tomu dostat, proč tomu tak bylo. Tak ty v podstatě dali ten majetek cizímu státu, a to Vatikánu. No jistě. Protože Vatikán má ve svých regulích klauzuly, že veškerý majetek katolické církve ty územní celky pouze spravují, ale ve vlastnictví to je katolický stát. Vatikán. Vatikán. No, no papež. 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 Takže my jsme ty restituce, ty ohromné majetky de facto věnovali cizímu státu, cizímu Vatikánu. No ano. Proto já jsem se snažila shromáždit mnoho podkladů, abychom tomu zabránili, ale politická vůle byla jiná, že jo? Víme, jak ten parlament to schválil těsně po půlnoci, čili 8. listopadu. 8. listopadu. Příznačné datum. No. To je Bílá hora, ano. Což mně připadá, že to není náhoda, protože historie je o symbolech, politika je o symbolech, ano. Takže symbolicky v tenhle osudový den a proto já taky chci, to už jsem říkala, na tom setkání Svobodného rádia bych ráda zorganizovala seminář, který by se jmenoval Memento Bílé hory po 400 letech a poprosila jsem pana Okamuru a pana Kobzu, aby mi s tím pomohli, aby my to slíbili, tak aby to zaštítili. To bude konat asi. Ale uvidíme, jestli nám to ten koronavir do toho nehodí vidle. Jo, to je docela možný. Ono to je vůbec tím koronavirem podivný, ale necháme koronavir zatím být, budeme se bavit o té historii. Lenko, kdysi, počátkem 90. let, když se sem vrátil Karel Schwarzenberg na pozvání Václava Havla,
tak se bavil s jakousi kněžnou, já teďka nevím, jestli to bylo zrovna Hohenlohe, nebo odkud to byli, která si stěžovala, když začaly ty restituce, že jí český stát odmítá vydat restituci, protože ten majetek byl zebrán na základě malého dekretu prezidenta Beneše, to znamená kolaborace s nacismem. A tehdy uniklo, a bylo to zaznamenáno, Schwarzenberg prohlásil, oni tam ty mikrofony si zapomněli vypnout, že počkejte nějaký rok, dostaneme se k moci a ty Češi budou rádi, že se nažerou a o nějaký majetky se vůbec nebudou zajímat. A pak to dostanete. Hmm. Tak oni na tom dlouhodobě pracují. Co tomu říkáš? No tak co tomu můžu říct? Jak se tomu bránit teďka? Bys žaloba Lichtensteinu, bys adorace. Tak oni to prohráli Lichtensteinu u našich soudů, včetně ano. ústavního. Ano. Což teda díky bohu, jo. Zaplať mámu, no. Teďka poslední byla žaloba na nějaký nevýznamný pozemky, no. Který v prvním kole vyhráli. Ono se jednalo, myslím, no. Ono se, ale nevýznamné pozemky, ono se jednalo precedens, ale přesto odvolací soud ten verdikt změnil, že nebyl v souladu se zákonem, takže nedostali nic, je to dobře, musíme se tomu bránit. Na to máme ten ústav pro majetku státu, ano. Takže snad se ubráníme, ale mě by spíš zajímalo, co říkáš na tu násilnou habsburizaci. My jsme tady, oni tady byli 360 let v celku, jo, a nebylo se tady u nás dobře, podívejme se po Bílý hoře, kolik odešlo inteligentů, kolik bylo lidí, kteří přišli o všechno, kteří byli popravováni. Tam byli i vesničani popravováni jenom za to, že měli doma schovanou Bibli kralickou. No, za svobodu víry. No. Za svobodu víry. Tak kde se bere tenhle teď ty snahy? Proč se to i v České republice tohleto objevuje, nejenom v západní Evropě? No, to je trend. Ale teď ta svoboda víry už dneska začíná a svoboda názoru už dnes je zase postižitelná. Že? A teď se podívej na tu cenzuru, jak lidi dobrovolně se hlásí k těm elfům, že? A dostávají jourovné takzvané. Hezky vyhrazeno jourovné. Jourovné, to vymyslel Ivan David. Jourovné, paní Jourová je opravdu zvláštní žena, zvláštní bytost, řekla bych. Takže to jde ruku v ruce. Prostě tehdy se nesmělo svobodně přemýšlet a šířit názory a dneska už k tomu zase směřujeme. Ano, ono, ta totalita začíná být daleko tvrdší. Já bych řekl, že nezačíná, ono už je daleko tvrdší, než byla před listopadem 89, protože já si nepamatuju, že by někdo stíhal někoho za myšlenky a za názory. A to se teďka děje. Takže kam to spějeme, já nevím. No, lidi si to ani nechtějí třeba připustit, mnozí, že? Když vidím ty debaty, tak oni jedou pořád ten antikomunismus, což je už zastydlé. To měli být stateční předtím, že? Nebo jejich rodiče. No, ale teď nevidí ta nová nebezpečí, jako jsou opožděný v tom sledování děje. Lenko, ty jsi pracovala na té škole filmové s mladými lidmi. Mně se ozývají naši posluchači a ozývají se docela ve velkém počtu i mladí lidé v takzvané ztracené generaci, to znamená mezi 30-40 lety. A pak jsou tam jejich děti, těch čtyřicátníků, kterým je dneska 15-16. A já jsem byl překvapen, když jsem se bavil s jejich rodiči, kolik těch dětí začalo těch 15, 16, 17 let, kolik z nich začalo se zajímat víc o to politické dění, protože si uvědomují, asi to záleží na rodičích, že ta politika se jich dotýká přímo a začínají se stavět do pozice českých vlastenců. Já z toho mám velikou radost. Jak to vidíš ty ze zkušenosti se studenty? Tak takhle, ty byly starší, že? Ale ta generace těch 15-letých, 16-letých, to je člověk, který už vychází z té puberty pomalu,
a hledá nějaký opěrný body pro svůj život, hledá někoho, jako řeknu to zjednodušeně, nějakého guru. Hmm. A to nemusí být rodiče. Zvlášť, když ty rodiče neměli čas na ty děti, nemohli se jim věnovat, protože museli vydělávat, a to oba třeba, a tak oni se rozhlížejí a nějaký záchytný body hledají a ty můžou najít v té české historii právě. A hledají v různých zdrojích, takže já si myslím, že právě ta generace třeba, já mám ještě menší tu vnučku, ale že třeba už ona bude trochu jiná, protože vidí, já ji taky všude vodím, že ty příklady existují. A to je nejlepší, jako se říká, slova hýbají, příklady táhnou. No a internet je toho plný, že takových příkladů. Takže oni mají na výběr a jsou technicky zdatní, mnozí už umí i nějaký jazyk. Tak si myslím, že jako je tady velká naděje, že tato de facto nastupující úplně nejmladší generace, která ještě nedošla ani k maturitě, tak je možné, a to si myslí i paní Ivanka Cunninghamová, učitelka, že? Zatímco ta předchozí generace, a oni jsou i mezi generace, tak ty na tom byli hůř. No. Těch je mi líto, protože oni, taky ten svět byl trochu jinde ještě, nebyl na pokraji nějaké krize, takže oni si mysleli, že život je od slova užívat si. Užívat si, že nehledali, vlastně slovo ideál jim připadalo, že je zbytečné. Ano, to je slovo pro starý. No, že člověk může projít životem bez ideálu. To mně připadá hrozně legrační. Ale je jim, když se nad tím opravdu zamyslím, tak je mi jich i líto. A to právě jsem viděla u těch mých studentů, ne u všech, byly tam výjimky, když měli tvořit příběhy filmové, scénáře, takže tam nebyly ty nápady, jo? Že to bylo takové plytké, o takových, no nějaké ty příběhy, ale nemělo to jako přesah žádný. Hloubku. Hloubku. Hmm. A mně to bylo líto, já jsem se vždycky snažila jako dostat toho studenta k tomu, a někdy se to povedlo, ale mnohdy ne, protože oni taky bohužel nemají načteno tolik, kolik my jsme měli v jejich věku. A mezi tím těch knih přibylo, že? Takže tady je obrovská zásobárna a připadá mi strašné, že neznají nejenom českou literaturu, ale ani tu světovou, že je tady obrovská plejáda třeba antifašistické nebo pacifistické literatury, i anglosaské. Že? Ne, no, německé, jo. Německé, no, Thomas Mann, Remark, Hemingway a tak dále. V posledních letech než zemřel vynikající Erich Maria Zimmer. Ano, krásný. A oni to nečetli, možná když bylo něco sfilmované, tak viděli, ale oni vidí těch filmů tolik, zvlášť studenti filmové školy, že to projde, že vlastně jim je to hrozná škoda, protože tolik skvělých autorů celý život tvořilo a skutečně něco vytvořili a mnohé ty generace to jako dávalo dohromady, ty jejich knihy a myšlenky. A teď to jakoby leží v těch knihovnách a nečte se to. Bohužel. To je jako ztracený poklad. Jako to lidstvo někam furt jde. Něco v každém období vytvoří úžasného a pak najednou se to přestane vnímat zpětným pohledem. Takže oni vyrůstají jakoby na zelené louce a berou to, co se teď točí v té Americe a tak, a tam rozhodně... A berou to jako kulturu. Jako kulturu, jako tu velkou kulturu. Ano, velkou kulturu, jako nic jiného není.
No a to jako dnes bylo rozloučení, že jo, s Jiřím Menclem v Rudolfínu, a tak jsem to malilinko sledovala a jak tam o něm hezky mluvili a byly tam úryvky, ta televize připravila, opravdu se tomu věnovala z jeho filmu. Je pravda, že to byl jeden z našich největších režisérů a moc mám ráda jeho filmy, téměř všechny. Téměř. Téměř všechny, no. Ale vzpomínám si, když natočil Anglického krále, obsluhoval jsem Anglického krále a já jsem v té době pracovala v té Bratislavě jako kulturní ataše a tam jsem mu uspořádala premiéru slovenskou a následně recepci, že? A tam jsem s ním mluvila naposled a říkala jsem mu, on říkal, jak se nám to líbilo a mně se to teda moc nelíbilo, ale to samozřejmě nemůžeš říct autorovi. Tak jsem říkala, ale ano, ale víte, proč jste vynechal ty lidice? A on říkal, no já jsem je vynechal záměrně, protože bych tím ten příběh příliš zatížil. A já jsem říkala, no jo, ale takhle jste ho zase moc odlehčil. A on věděl, ten Hrabal, proč to tam dává. To právě byla ta zátěž. No, mně právě se ten film nelíbil. No, protože jsem v tom neviděl Hrabala. Obrazově to bylo asi ale zajímavé. Všechno, no. Ale neviděl jsem tam lidskost Hrabala z jeho románu. Ta lidskost přímo tryskala. No, protože on, tady to nebylo. On tomu odstřihl jeden level. Takže to mělo úplně jiný uzemění, než by to mělo mít. Ale nejenom tohle, ale v posledních 10 letech Menzel mě o mrtvých jen dobře. Tak ztrácel invenci bezesporu. Ano, ale hlavně se nevyjadřoval pěkně o našem národu. A umělec je svědomý národa, aspoň bývali. Takhle, to už dávno neplatí. Ale i v jeho době to ještě platilo. Ještě když dělal skřivánky na niti, tak byl svědomý národa. A pak najednou o nás mluvil jako o národech slouhu s ohnutými hřbety. O lidech. Tohle bych si jako nedovolila ani bych si to nemyslela především. Ale on se právě považoval jako za šlechtu. Nevím, bylo to pro mě nepochopitelné. Můžu ti říct, že jsem těmi jeho posledními vyjádřeními u mě tu gloriolu, kterou si získal těmi fantastickými filmy předtím, co točil, taky ztratil. Protože abych se o českém národu, o lidech, obyčejných lidech vyjadřoval, že jsou to slouhové, že jsou to nádeníci a že oni umělci jsou jakási šlechta národa, elita národa, no mně se to poměrně dost dotklo a ztratil u mě opravdu hodně. Ale říká se, že na lidi máme vzpomínat na to nejlepší, co vykonali. A v tomto smyslu teda opravdu. Tak byl to jeden ze všech nejlepších režisérů. Na druhou stranu, ty seš profesorka na filmové škole. No už nejsem, už jsem odešla. Už jsi odešla? Já jsem se rozhodla, když končil ten semestr, v tom červnu, protože jsem najednou měla k dispozici, měla jsem připomínkovat asi 7 nebo 8 scénářů, z toho 4 byly vytvořené pod mým vedením a v podstatě už jsem si říkala, mě to tak trápí, abych o tomhletom napsala nějaký posudek, aby ten člověk mohl dostat aspoň tu 3. A pak jsem si říkala, já jsem i nespala kvůli, a pak jsem si říkala, a proč bych se měla já trápit, když oni se netrápili nad tou prací. No, tak jsem si promluvila s vedením školy a samozřejmě takhle naplno ten člověk neřekne, ale nakonec jsme se domluvili, že teda skončím. Na pořád. Řekla jsem to už v červnu, aby si stihli najít nějakou náhradu. Takže našli teda nějakou náhradu. No a musím říct, že druhý den po tomhle rozhodnutí, když jsem se probudila, tak jsem cítila takovou úlevu, že jsem věděla, jsem se rozhodla dobře. Že najednou jsem osvobozena od toho, protože já jsem to dělala asi 6 let a
ta kvalita těch studentů, jak přicházeli noví a noví, šla pořád dolů. Protože jde dolů výuka už na gymnáziích. A to souvisí všechno, to je řetězec. A já nechci být svědkem toho, abych někoho učila gramatiku na vysoké škole. A opravdu tam byly chyby, že to, já taky občas se překlepnu a udělám nějakou chybu, ale než to vyjde, tak si to stokrát přečtu, aby tam pak nezůstala. A oni odevzdávají diplomky s chybama. Ale především bezobsažné trošku. Byly tam výjimky, ano, byly, ale bylo jich čím dál méně a s těma nejlepšíma studentama jsem si udělala takový jako na rozloučenou odpoledne, pozvala jsem je, když jsem byla na dovolené v Písku, protože já tam jezdím na letní byt a tak jsme tam seděli na zahradě asi od 3 až do pozdních večerních hodin a probírali jsme to a oni taky, oni už jsou zaměstnaní, ty už jsou jako absolventi, taky vidí, jsou velmi rozčarovaní z toho, jak pak v praxi mají málo příležitostí něco opravdu svého vytvořit a jak se musí stát kolečkem v nějakém mechanismu, ale protože šli studovat filmovou školu, protože chtějí točit filmy, tak vytrvají a zůstanou. Aby tím, to nesemlilo a aby nedělali já jsem říkala, stojíte na křižovatce a teď se rozhodujete. No ale oni celkem nemají moc na vybranou, protože kam jinam by šli, než třeba do České televize, nebo musí dostávat granty a tak dále, celá to filmové umění je dneska podporované takovým zvláštním způsobem. Všichni starší filmaři vzpomínají na zlaté doby Barandova, kdy prostě se tam točily i drahé filmy a skvělé, že? Tak vzpomínali jsme na toho Menzla. Ale byly i náročnější, mnohem dražší filmy jako Markéta Lazarová, že? Která se točila, tuším 2 roky. Obrovské veledílo, nádherné to prostě. No ale teď mi řekni ještě, Lenko, jsi odborník. Já mám rád historii, já mám rád historické filmy. Ano, to víme všichni, že máš rád historii. A tak jsem to studoval. A mám rád filmy pana Vávry. A dneska je pan Vávra. Podle mého názoru to byl jeden z našich stejně velkých režisérů, jako byl Jiří Menzel, i když nikdy nedostal Oscara, no jasně. Ale ten je dneska dehonestován, odsouzen, je, řekl bych, pomlouván, je mu tam furt vmeteno do toho jeho kurikulum vitae, že on podporoval tu komunistickou stranu a to hnutí, ale přitom... No ale točil i za války. Točil i za války. Tak on byl konjunkturální, že to... Já vím, ale podívej se, já si neviděl lepší ale to filmy. Umělci, který dělají film, je umění kolektivní, že tam to není socha. No, jistě. Takže oni jsou vždycky odkázaní na ten stát nebo na ty dotace, že oni málo kde je tak bohatý, aby si mohl jako Redford založit nějaký filmový studio, že nezávislých filmů. Takže u nás je to vždycky v tomhletom dost těžké. Těžký, ale ta jeho trilogie Husická, no. Ta je podle mýho natočená pravdivě. No, ale ty chci říct, že už se moc nevysílá. Občas teda, jo, v televizi. Občas, jo. Když ale... je výročí, že ano, nějak... ano, ale jinak se, já nevím, on natočil další skvělé filmy o naší armádě. Já vím, ale dneska se přece mění názor na minulost. Tak nebudou dávat tyto filmy, které právě tvoří tu zeď, o které jsem mluvila na začátku, kterou se můžeme opřít. Oni nám tu zeď rozebrali. Přesně tak a prostě nesmíme nechat líbit. No, to je těžký, ale že? Když mladej kluk jdeš studovat a pak se dostane do toho soukolí a teď mu řeknou,
tak tady v tom scénáři změníš ten konec a tady tohle to bude homosexuál, to nebudou holka a kluk, to budou dva kluci a ještě tam musíš dát nějakého cigána. Nebo, a teď mu do toho a on tu původní myšlenku nakonec úplně okleští a změní. Udělá to jednou, udělá to po druhý a pak už to jede. Ano. Já to znám, to se dělalo i v textech psaných do novin. No jistě. Že se tady to vyškrtne, tady to se vyškrtne. No. A potom se to stupňovalo, takže já jsem potom z těch novin odešel, protože, i když to byly soukromé noviny, protože jsem nepřenes přes srdce, že mi tam z některých hodně úderných článků udělali takovou bezbřehou omáčku. A já právě tím, že jsem ani nemohla po dodělání školy nastoupit do takovéhohle povolání a rovnou jsem byla uklidečka a rovnou psala do samizdatu, tak já jsem neprošla tímhletím tou fází. Strašná fáze, ale. Já právě vím, tou fází, že by mi někdo do toho kecal nebo mě nutil k něčemu, takže já jsem od začátku psala úplně svobodně. Měla jsem pouze vnitřní etickou cenzuru, kterou má každý autor, ano, to je logický. A tím pádem já to všechno vidím nějak ostřeji a proto jsem už nemohla pokračovat na té škole. Já ti chápu. Ale tím nechci mluvit proti té škole, která mi samozřejmě dala i něco a myslím, že jsem pomohla i já jí, že to byla jako opravdu dobrá spolupráce, ale prostě není to vinou té školy, že tam chodí čím dál méně talentovaní a pracovití a vzdělaní studenti. Já doufám, že se to snad zlepší. A zeptám se tě jinak. Máš dojem, že jsou ti talentovaní v menšině, že jich je zkrátka míň a míň, ano. A nebo jsou talentovaní a jsou utlučení tou konformitou? Jak to tak podle tebe je? Já myslím, že je jich i míň. Ale ono to taky může souviset tím, že oni později zrají. My jsme byli dospělí ve 18, 19 letech, ano. Úplně dospělí a vzdělaní, dá se říct. A oni si prodlužují to dětství do těch nebo to rané jakoby mládí, že dospívá až do těch 30. Což není běžné, nebo nebývalo běžné. Že? A tím pádem i ten talent jako zraje pomalejc a pak, když narazí na tyhle ty překážky, které ho oktrojují, tak ani nedozraje. Nemá tu podporu toho okolí. Já jsem ji teda taky neměla, jo, protože jak jsem říkala, ale měla jsem to v rodině a věděla jsem, co to je, jaká je to dřina napsat knihu nebo scénář, protože ten táta psal celý noce, jsme slyšeli psací stroj, taky proto asi umřel tak brzo, že on zřejmě tušil, že toho času je málo, tak chtěl říct toho hodně a tu teda stihl, musím to zaklepat. Je to veliké dílo. No a když tohle máš v rodině, tak chceš jako pokračovat stejným způsobem. No tak jako onehdy jsem si říkala, tak už mám víc jak 20 knih, asi já nevím kolik, 23, už to nepočítám. Ale teď je doba, kdy jsem se rozhodla, pozor, napětí, že napíšu paměti. Paměti. A už mám první odstavec. Tak jsem zvědavý. Paměti Lenky Procházkové. No, to se budeme dělat jinak, neprozradím. Už mám no, já jenom to říkám pro... No, jo. Ale říkala jsem to teda synovi a on říkal, no, tak to bude zajímavý. To bude. Ale doufám, že to nebudeš psát, jako to píšou ty herečky. Jsem říkala, to se neboj. To bude hlavně o tom, co jsem si myslela, co jsem v té době psala. Takže to nebude tak, nebude to bulvár. Teda. Ano. Mělo by to být zamýšlený, ale samozřejmě tam bude hodně příběhů, historek, které třeba už nikdo jiný neví. A když já je neřeknu, tak oni zmizejí. A to by byla škoda, protože jsou velmi zajímavé, pěkné, že jo, někdy veselé.
Takže docela se na to těším, protože takový to ohlížení se, když člověk začne v době, kde ještě má paměť, tak mu to může i pomoct. Protože znova prožiješ některé krásné momenty a ten syn taky říkal, mami, ale nebudeš se stylizovat. Já jsem říkala, ne, možná se budu schazovat trochu, protože to má čtenář rád. Když ten autor si ze sebe dovede udělat legraci, já myslím, že to mi nechybí, tato schopnost. No, tak jako je to, přijde dlouhá zima, tak si myslím, že první kapitolu bych mohla do Vánoc mít. A jo, ale moje obava byla ta, že to bude strašně dlouhý. A on říkal, hele, víš co, nejdřív to napiš tak, ať to klidně je dlouhý. A pak mi to dej přečíst. A pak si na to sednem a třeba z toho budou dvě knihy. Jedna bude taková jako základní a když tam bude něco podrobnějc, kde třeba budeš chtít vysvětlit, já nevím, nějakou věc, církevní resit, řekněme, jo, tak řekneš a více je o tom v druhé knize, kde už budou spíš takové ty vynechávky pro pokročilejšího čtenáře, který opravdu a to třeba... Podrobnosti, které ovšem jsou taky důležité, ale není nutné je mít v té základní knize, kde bude taky víc fotek. Ano, no, protože dneska je trend, čím dál tím větší trend, že se musí psát kratší knihy, kratší texty, kratší novinové články, kratší rozhovory, protože já jsem nedávno četl o tom takovou studii docela lidí, kterých si vážím, a oni tam napsali, že jestliže se udělá rozhovor na víc jak jednu A4-kovou stranu, tak ty lidi to potom už v těch novinách, když se to je tištěné noviny nebo na internetu, nečtou dokonce. A jestli se pamatuješ, teďka vkládáš Ivanovi Davidovi na Novou republiku, ano. Tam v těch diskuzích si na to taky někteří lidi stěžují, že ty příspěvky někteří autoři píší strašně dlouhé a v podstatě se opakujou. Ano, ale tam jde o... Ty lidi nemají pravdu, protože Nová republika je pro kvalitního čtenáře vzdělaného. Jo? To není pro úplně každého. Takže on to píše pro tento typ lidí. Samozřejmě tam může zabloudit někdo, kdo ještě není třeba v téhle skupině a tomu to připadá dlouhé, ale on by se to naučil, kdyby tomu věnoval ten čas. Jednou to bude z toho archív nějaký, protože on tam popisuje perfektně ta jednání, že, v tom Evropském parlamentu a věc tam dovysvětluje, ano. Takže třeba... Mluvíš o Ivanovi Davidovi. Stále. Skvělej. Dovysvětluje v souvislostech. Takže třeba už to tam dávám popáté v jiné podobě, ale je to nutné si to opakovat, abychom pochopili ten mechanismus a ty intriky té Evropské komise, která tam přijde s návrhem a teď tam jsou zakomponované protiklady a teď se musí člověk při hlasování rozhodnout, co je podstatnější a zda je pro nebo proti. A to je tak důležité. A teď je, mnohdy je to chtějí ve zkráceném režimu, že jo, a dají jim to třeba jenom, jak on tam psal, 48 hodin před. A teď, než jim to přeložej, protože to nemůžeš číst v angličtině, když je to právnický text, tak to musíš mít perfektně přeložený. No, tak mají pár hodin na to, aby se rozhodli. No, mnohdy tam taky říkal Ivan David, když jsme se tady bavili, že jim přináší nějaké dodatky přímo na stůl, když tam sedí v tom Štrasburku, takže oni to musí přečíst v době probíhajících jednání. Jo? Zkrátka dělají to tak, aby ti lidé nevěděli, o čem hlasují a pokud možno, aby na rozkaz zvedali ruce a kloutky. A Ivan David takový není a je skvělá věc, co dělá, protože já neznám od roku 2004, když jsme v Evropské unii,
tak neznám žádného poslance, europoslance, který by dělal to, co dělá Ivan David. On za Keller psal ty krátké glosy, ale to nebylo ono. To nebylo ono. To bylo z nadhledu, to dělal jinak. To dělal jako novinářský. Ano, ano, novinářský. Když to Ivan tam... To dělá zpravodajsky. Ano, to dělá to skvěle. Skvěle to dělá taky. Je to opravdu... Je to taky už má velkou čtenost i na tom Facebooku, že? Tam má skoro 40 tisíc sledovatelů, což je hodně, a je. I na Twitteru. Jo. Tak já nevím, já tam na ty... Já tam chodím, protože chci vidět ty ohlasy. No. Dneska, když jsme u toho Twitteru, dneska jsem viděla moc hezký příspěvek, nevím teda od koho, že v Rusku nějaký svaz architektů vyhlásil takovou jako dotaz veřejnosti, jak předělat muzeum na krásném na Rudém náměstí. S tím, že teda Lenin by byl pohřben a že by z toho, že by využili ten prostor. A ten předseda nebo šéf prostě toho svazu nakonec napsal, že dostali tolik zamítavých odpovědí, že se rozhodli, že to předělávat nebudou. Tak za prvé, to je hrozně ve dvou větách, ve třech, se dovíš mnoho informací. Za prvé, že to teda chtěli udělat. Ale, že se obrátili jakoby na referendum, jo, na jakoby na veřejnost, co si o tom myslí a jaké má nápady. A že se dověděli, jděte s tím do háje, nechte to tak. A že to přijali. Není to hezký? Je to hezký, ano. A někdo tam napsal, jeden z těch českých už debatérů napsal, no, Lenin jen spí. No, je zajímavé, že i v dalších postsovětských republikách, mám teďka na mysli, jestli se to stalo v Kazachstánu, a nejsem si tím jist, prosím vás, neberte mě za slovo, ale je to nějaká nově vzniklouší republika postsovětská, kde tam se rozhodovali, jestli sundají sochu Lenina s tím klasickým tím. Jo. A lidi taky nechtěli. Nechali ho tam. Kdy jedině, kde se sundával, tak ta byla ve fašizujícím se Pobaltí. Protože Pobaltí se fašizuje, že jo? Tam se pořádají průvody, parády SS jednotek a těch no. Einsatzgruppen a tyhle těch. Vůbec, jak ty se díváš tady na tu fašizaci společnosti, včetně Evropské komise. Ještě než ti odpovím, když jsme u těch soch, možná jsem to tady říkala loni, jak jsem byla v září loni na Krymu, tak v Sevastopolu mi ukazovali, tam je taky velká socha Lenina, který tam ční na vršku nad přístavem a nikomu to nevadí, lidi se u ní fotí a tak, obrovská. Ale kousek níž v takovém parku je socha Kateřiny Veliké, stará. A ta socha, když Krym patřil pod Ukrajinu, ale už po roce 90, jo, tak Ukrajinci nebo ukrajinská věrchuška chtěla tu sochu Kateřiny II. Zlikvidovat. A ty lidi z toho Sevastopolu tam stáli týden okolo té sochy a hlídali. A oni to vzdali. Oni se semkli kolem té svý carevny, která vlastně připojila ten Krym. Ale porazila ty Mongoly. Špatně se jim říká Tataři, ale... Ano. Takže tomu teda říkám lidová tvořivost. Ano, ano, a je to pěkný. No tak oni jsou Rusové vlasteneštější, než ano, jsme tady my, no. Ale... Přitom je to velký národ, že? Mělo by malý národ se držet toho vlastenectví. Velký národ se často drží ideologie nebo jednoho praporu nebo něčeho, že? A ten malý národ by se měl držet té své historie a těch svých odkazů a kořenů. Prosím tě, co říkáš na to, už jsem se taky dozvěděl, že se začíná zvažovat, že se sundá z Vítkova ta socha Jana Žižky. Já myslím, že to je nepravda. Že se to jenom pouští takový balónky, aby se zjistilo.
To by lidi nedovolili. Já si myslím, že by to nedovolili. Ne. Protože, ale už to Overtonovo okno otvírají, protože se stále častěji dovídám od různých pseudohistoriků. No. Jaký byl Žižka špatný, husitství, jaký byl špatný, že Žižka byl bandita, vrah, lapka, já nevím, co ještě. No tak to patří taky, jak jsem říkala, to je to samé, to je ta vlna znevažování naší vlastně historie. Ano. Namísto, abychom si vyzdvihovali takovýhle lidi, tak se teď bude nějaký film o Žižkově, že? No, já se taky obávám, že to bude tendenční zrůdnost jako no. I když na druhou stranu já jsem se koukal na teďka nedávno vznikla trilogie o Janu Husovi, je to zpátky 4-5 let, na scénáři spolupracovala paní Kanturková, to jsem viděla, a já jsem si říkal, tak to bude zase pěkná slátanina, ale pak jsem si řekl, sakra, protože jsem to slédnul. A pustil jsem si z CDčka Jana Husa od Vávry. A oni se drželi těch v podstatě faktů. No tak byli Kanturková, schodní. No. Kanturková se držela faktů. No. A pak jsem si přečet recenzi. A bylo tam paní nějaká kritička, jak to je, že se oživil duch komunisty Vávry. Ježíši Kriste, jak chtějí, Lenko, zeptám se tě, proč oni chtějí měnit historické skutečnosti? Vždyť ten Hus byl přikovaný na tom ostrově, když byl v té kostnici. Až na zásah Zikmunda ho pustili teda. No tak... Proč historický takovýhle známá historická fakta? Znovu opakuji, že nám chtějí vzít naši minulost, no. Oni nám chtějí vzít naši duši, Lenko. No. Já jsem kdysi právě... Já jsem jednou měla projev na výročí Husa, ten se jmenoval, že, nebo byla v tom sentence, že stvořil duši českého národa, Hus. Ano. Já jsem ten pořad... Masaryk stvořil stát a Hus duši. A bez té duše by ten stát nebyl. Já jsem tady hovořil o tom Zimlovi, on si jasně to splet, on nebyl Erich, ale Johannes Maria Zimmel. Jo. A v knize Ve tmě jsou jen černý stín, to je název, tak on tam právě pronesl jednu věc, samozřejmě bylo to kvůli počátku nacismu, on prolíná současnost, teda já nevím, současnost 80. let do nacismu, a on to prolíná, on právě říkal, největší zločin nacismu byl, že sebral německému národu kulturní duši. A oni se nám snaží, ano, ti současní, dělat toté. Protože duše podle mě, nejenom podle Zimela, národa je v odkazu našich předků a my jsme přímo povinni ty odkazy přebírat, předávat a pokračovat. No ano, protože pokud toto zanikne, zanikne národ. Zanikne národ. A oni tady jsou. Co říkáš na ty lidi, mám ještě 5 minut, kteří o sobě tvrdí, a já jsem z toho úplně špatný. Já nejsem Čech. Co mi Čechy tady? Já jsem Evropan. Tak. Já neznám stát Evropa. Já znám světadíl Evropa. No. Co na ně říkáš, na tyhle ty lidi? No je mi chlíto. Tohle oni z nich chtějí. Oni nemají, tím pádem nemají to místo svý. Krásně jsi to nazvala. Že jsou duševní bezdomovci. No, oni jsou duševní bezdomovci. To je tvůj termín krásný, ano. Takže jim chybí jeden rozměr životní, ale ten téměř nejdůležitější. Že? To je jako, když dítě nemá rodiče. Tak ho může někdo, má někdy štěstí, že ho někdo adoptuje a de facto má ty rodiče. Že? Ale když vyrůstá tak nějak po ústavech a tak, tak nemá na co by vzpomínal, čeho by se držel, před kým by se styděl. I to? Ano, to je důležitý. Ano, ano. Koho by miloval? Koho by miloval a před kým by se styděl něco províst. Víš, mě, když se mi ptal... Protože to je ten bližní, že? Ten nejbližší. Ten nejbližší. Ty jsi tam byla taky, myslím, bylo to v Litoměřicích na jednom tom semináři, kdy vystoupil Štěpán Kotrba s tím, že co je to vlastenství. Ale tak ty... Štěpán je skeptik, jo, to je póza. Já jsem tam na to odpověděl, vlastenství je i to, že ctím
půdu, ve které spočívají moji předci. Ano. Který mi připravili ten svět a přivedli mě do toho světa, kde se dalo žít. A je to naše povinnost, to je vlastenectví. Ale on to pan Kotrba úplně změnil na ekonomickou záležitost, na co zná pár hostelů, tady máme, můžu ho prodat. No já jsem z toho byl úplně špatný. A to je jako, když jsem bojovala o tu katedrálu a oni mi výsměšně v debatách říkali, ale i Tigrit, jo, tehdy ministr. No, znám Tigrit. Vždyť ten kostel nikdo neodveze do toho Vatikánu. Dobře, já jsem říkala, když to dáme církvi, tak to bude patřit Vatikánu. A přijdeme o něj. A on říkal, nepřijdeme, když tady zůstane, kostel nerozeberou. Já jsem říkala, pro Boha, vždyť je to v Praze na Hradě, to je... Není jako kultovnější místo pro tenhle národ. Ano. Pak ještě Vyšehrad a tak dále, pak jsou různé ty, ale Praha, Hrad, katedrála, teď ten svatý Vít se v každé siluetě hradu je namalovaný, vyfocený, tak a oni by tam teď měli vlajku Vatikánu místo toho českého lvíčka zlatýho, který je nahoře. A nehledě na to, že když to mělo určitý pár let ve správě katolická církev, okamžitě začala vybírat do svatého Víta vstupné. To se obávám, že se vybírá furt, ale jenom do té hrobky. A... Ale tam kompletně, když tam přišel, tak se pak, když to získal stát, tak se to nechalo jenom někde, ale ne to. Já jsem třeba byl v Českém Krumlově, tam je nádherný renesanční kostel. Chtěl jsem se podívat dovnitř, protože já mám rád kostelní architekturu a atmosféru. No a pak tam seděla taková starší paní a takový sesli se stolečkem. My jsme tam s ženou přišli a chcete se podívat dovnitř? Já pánu rád bych. No tak jste dva, tak 200 korun. Já povídám, to nařídil, kdo to nařídil, město? Ne, to je církevní majetek, takže to nařídila katolická církev, tohleto. Já vám tak děkuju za těchto podmínek. Ten chrám vevnitř vidět nemusím. Je to zoufalý, co se děje. To je zajímavý tohle. No to se stalo v Krumlově, je kousek, jak no, je... No protože oni jsou s těma turistama zhejčkaný. No. A my jsme byli loni nebo předloni v Makedonii, a tam jsme na nějakém výletě se chtěli podívat na nějaké ikony a to bylo opravdu jako nějaká bazilika významná. A opravdu to bylo dost drahý a měli jsme ještě sebou tu vnučku, tak jsme byli 4 a smutně tam nakukovali a ten mnich, který to tam vybíral, tak říkal, odkud jste? Já jsem říkal, my jsme z Prahy, z České republiky. A říkal, a tak sestry, pojďte. A pustil nás zadarmo, protože viděl, že máme zájem o to, že bychom to rádi viděli, ale že hold, nemáme těch peněz moc. Takže lidi jsou různý. Přesně tam v tom Krumlově tam chodilo spousta turistů, nečechů. A když tam viděli ty ceny, tak se otočili a šli. Takže, Lenko, máme 20. hodinu. To není možný. Dáme si přestávku, vážení přátelé, a vy můžete psát dotazy na Lenku, tažte si toho, že tady nebyla hodně dlouho. No a uvidíme, jak to bude. Jak to vůbec bude teďka s tím koronavirem. No. Jestli se k tomu dostaneme, tak pište SMSky na telefon 3731 720 756 a ve 8:45 můžete Lence pokládat otázky přímo do vysílání. Teď si dáme pár písniček a ve 8:45 se těším na slyšenou i s Lenkou. Ano. Už jsme tady s Lenkou Procházkovou znovu. Lenko, ještě jednou dobrý večer ti přeju. Dobrý večer. A protože nám tady posíláte dotazy na Lenku Procházkovou, je jich tady dost, tak začneme SMSkami a jakmile někdo něco zavolá, tak vezmeme telefon. Takže mám první příspěvek. Zdravím do studia. Zaplať pán Bůh, že na ty filmy dnes nejsou peníze. Dovedete si představit, co by se asi točilo? Dotaz na vás. Všimli jste si, že zatímco za minulého režimu vznikaly filmy, jež končily v trezoru, dnes žádná opozice k oficiálnímu proudu prakticky neexistuje? A všimli jste si,
že postupně zmizela politická satira? Vždyť i za toho minulého režimu si Dvořák s Bohdálkou kolikrát pustili hubu na špacír, víc než si lidi troufají dnes. Hezký večer, přeje Vicky. Já se k tomu vrátím, Lenko, k tomuhle dotazu. Ano. Máme ten telefon, jo. Takže já ho vemu a pak se k tomu vrátíme. Dobře. Tak, dobrý večer. Můžete povídat. Pane Vladimire, a zdravím velmi váženou hosta Lenku Procházkovou. A já smím pozdravit laureátku státní ceny za Lenku Procházkovou. A samozřejmě nejlepší vlastenku v tomto státě a signatářku Charty 77. Takže, abych řekl pravdu, já abych nemám tak žádný jako de facto dotaz, ale chci poděkovat za krásný pořad, protože s Lenkou Procházkou to je úplně balzám jako na duši. Ale přesto bych měl jednu otázku. Teď se jako na 21. září, což je jako teď pondělí, že žáci základních škol a studenti chcou stávkovat ohledně těch roušek, jak se na to dívá, že chcou jako prostě k tomu jako stávkovat. Dobře, dobře, pane Bucký. A jinak jako pozdravuji paní Leničku a chci pozdravit i Izabelku, její vnučku, protože předpokládám, že... Izabelka děkuje za ty bombony, výborný. No, paní Lečko, to je samozřejmě, to musíte děkovat, protože děkuji i vám za to, co všechno pro nás jako děláte. No, my děkujeme vám. A všem posluchačům Svobodného rádia, přeju hezký večer a vám ve studiu obor mom taky a jinak jako... Oni stávkujou studenti a žáci základních škol? No. To snad není možný. Základních škol. Tam snad stávky nejsou dovolené. Já taky myslím, že ne. To u studentů, jo, ale... Asi nějaký proces, protože u studentů jsou plnoletí, ale když tohle ty děti jsou neplnoleté a ty nemají... Ale to... tak je možný, že to někdo organizuje a že to je takové... Já o tom nevím, přečteme si o tom, co se bude psát, jestli se to bude psát. No, ale k těm rouškám, oni teda ty čísla jsou hrozivá. Na druhou stranu, já neznám v svém okolí nikoho, kdyby byl pozitivně testován nebo kdo by onemocněl covidem. A proto vyzývám naše posluchače, co nás poslouchají, jestli někdo z vás prodělal COVID-19 nebo jestli je pozitivně testován, tak nám to dejte vědět, protože mně se ty čísla zdají být nadsazená. Takhle, možná nejsou nadsazená, ale když vidíme ty fronty před těmi odběrovými stany a místnostmi, ale být pozitivně testován neznamená být nemocný. A to jsou dvě různé kategorie. Takže ty lidi tam šli a část z nich, nějaké procento, bylo pozitivně testováno. Takže budou teď 10 dnů doma, nebo 14 dnů. Někteří možná onemocní, ale většina ne. Většina, to je bezpříznakový. Takže to číslo mate. Tak já vemu teď ještě telefon, ale pak to budu střídat jednu SMS-ku, jeden telefonát, abych byl spravedlivý. Tak dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, Václav z Plzně. Dobrý večer. Takový, zdravím vás i paní Procházkovou. Mám takový zvláštní dotaz. Já nevím, nějak jsem četl, že byl nějak přepaden policista v civilu s jeho přítelkyní a policista byl ozbrojen. Tak si myslím, že takový, pod ten můj názor, chtěl bych slyšet váš názor, že takový policista nemá vůbec nic být někde u ozbrojených složek. A můžete mi tak nějak k tomu odpovědět? Díky, na své. Já ten případ teda neznám a ani nevím tu souvislost, tak jsem to nepochopil. Bylo to v Praze na Žižkově, mám dojem.
a tam šel policista v civilu, myslím, že to byl městský strážník, a přítelkyní, a přepadli ho nějaký, nebo se zamítali na nějaký tři nebo čtyři lidi, a on se bránil, tu přítelkyni, jo, šli na tu přítelkyni ho, a on se bránil a oni ho v podstatě odzbrojili, ta přítelkyně postřelená. Ale pro pana Václava, i kdyby měl samopál a skočili by na něj tři chlapy, tak se neubráníte. To je nesmysl. To by musel ty útočníky zastřelit dřív, než na něj skočej. Takže takhle asi. A teďka jdu na tu otázku. První. Tak co říkáš na to, že vymizela ta satira politická, hlavně o těch trezorových filmech, a to je pravda, dneska se takový filmy ani netočí, ale že vymizela politická satira. Lenko, naposledy snad to byl ještě Šimek s Bubílkovou, od té doby nevidím politickou satiru, nebo se pletu? Pleteš jednoho politického satirika máš ve svém týmu, a to je Ivan Votava. A ten dělá výbornou satiru. Ano, s těma nekorektníma komentářema. No, to my víme. To je úžasný talent. Takže ono to je, ale nemají příležitost. Já právě myslel jako v médiích. Jasně, jasně. No, ale v alternativních médiích to je. Ano, tam jo, tam se to děje. A je spousta vtipů kreslených na Facebooku, a takže každý den se zasměju něčemu takovému, protože humor opravdu nevymřel. No krásně je s tou smrtí, jak dezinfikuje si a říká, teď jsem se začala taky bát, když tak strašíte s tím koronem. Tak je další tady SMS-ka. Dobrý večer, paní Lenko. Pro sebe mám ten koláč odporu rozřízlý na dvě části podle vztahu k husitství. Ta druhá část, to vlastenčení pod Habsburskou orlicí, a tedy logicky i části katolíků, je pro mě velice nevěrohodné. Jste nejdůvěryhodnější člověk, který může mnoha lidem uvádět souvislosti a vrátit tu hradbu zpět na své místo. Proto se tímto u obou přimlouvám, mnohem častější pořady s vámi. Děkuji a zdravím, Petr S. z Dětkase. A tak moc děkuju za polichocení. Člověk to občas potřebuje, zvlášť když jsem už tady tak dlouho nebyla. Tak snad se to teď změní a v nejhorším se naučím ten Skype. Nebo no, si na něj zvyknu spíš. Ono se v podstatě jednalo o to, že když byla ta první vlna a byl ten nouzový stav, tak bylo v podstatě nemožné. Nám doporučilo a zakázáno, aby se lidi takhle, tak jsme to dělali po Skypeu většinou. No a tak uvidíme, jestli teďka nám nezakážu něco podobného. A to byl ten důvod, proč tady Lenka nebyla. Tak jestli se potom snad nějak s tím Skypem domluvíme, a nebo jestli nás nechají, tak uvidíme, jak to s tím bude covidem dopadat. Uvidíme, řekl slepý. Ano. To říkala moje babička vždycky. To říkala i babičky asi všech nás. A taky moje babička říkala, všeho s mírou, říkal Krejčí a mlátil ženu metrem. Tak dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, Pepa ze severu, anebo taky všude dobře, doma nejlépe. Jo? Ano, doma ano, nejlépe. Ano. No, dobrý večer, Pepo. Zdravý, vážený pane kapole, ahoj Lenko. Ahoj. Omlouvám se Izabelce, omlouvám se celá rodina. Jsme tam bohužel nemohli Izabela byla velmi zklamaná, že tam nejsi s rodinou, protože se těšila. Já jsem to na tobě poznal i na tom videu. A proto bych tě rád žádal, jestli by nešel nějakým způsobem poslat tu tvoji novou knížku, kterou si tam prezentuji. No, nějak se domluvíme. To se pak třeba nějak domluvíme. Já si vemu na tebe mail tady od Vladimíra. Já ho nemám. Nebo já jsem taky takový antitalent, Lenko, jako ty. Telefon a já ti. A ty Skype a takovýhle ty věci. Takhle, Instagram taky nemám. Pepo, Vladimír mi dá na tebe telefonní číslo a já ti zítra zavolám a ty mi řekneš adresu a já ti to pošlu, jo?
super, děkuju. A ještě jsem chtěl jenom pochválit právě, jak jste zmínili, Ivana Davida, no. Protože to je pan doktor, je to psycholog a opravdu skvělý články. A je to důležitý právě, jak jste zmiňovali na té republice, že lidi čtou jenom ty první úryvky a pak ztrácejí to. Je to důležitý, aby to psal, protože opravdu jsou dny, kdy já taky nemám jakoby náladu z práce, je člověk unavený a tak dále a nemá, chce zjistit co nejvíc vlastně za ten den, ano, takže ano. Ten internet projíždí a nechce se zabývat tím čtením, ale je to důležitý, protože já si třeba druhý den nebo o víkendu na to kliknu a musím si to přečíst. Je jo. To tak, je to přesně a, tak. A potom to je. Pepo, je to i od třeba tom vysílání Ivana Votavy, ten politický islám. Já taky to nemůžu někdy večer, protože už mám jiný myšlenky a už radši bych třeba psala, nebo tak to nechám a čtu a pak to poslouchám z archivu druhý den a něco u toho dělám, třeba želím nebo vařím a daleko víc, když ten mozek je odpočatej, si to je schopen se soustředit na to, takže ano, i ty dlouhé, no večer ano. Je špatný číst dlouhé poučné články, je lepší se podívat na dobrý film nebo psát. Říkám, někdy ty dny jsou tak náročný, že člověk je rád, že večer padne do postele a ale a ráno teď, začne podzim a budeme mít víc toho tak, času. Přesně tak. Přesně tak a proto jsem požádal o tu knížku, protože tyhle určitě. Ty večery jsou pak napínavý a děkuju za všechno a byl to skvělý sraz, ne Lenko, ještě tak bylo nějak to krásný, no. Se to nehodnotili, já si to poslechnu teda v rádiu, ale ohodnoť svého pohledu dnešní šesté setkání Svobodného rádia. Dobře. Děkuju moc a budu poslouchat, ať nezdržuju. Dobrou. Bylo to opravdu pěkné, těšili jsme se na to všichni, bylo to tak jako, když se slétnou prostě vlaštovky na ten drát, že jo, a mají ten sněm, a jak jsme byli delší dobu, jak nám to v květnu nedovolili, tak teď nám to už teda dovolili, i když s těma náhubkama, a bylo vidět, že opravdu jsme komunita. A to říkal právě i Ivan David, s kterým jsem pak seděla u večeře venku. A on říkal, jsem překvapený, opravdu je to komunita. A on jako psychiatr tomu rozumí, protože vidí ty znaky, které charakterizují komunitu. Takže jo, bylo to moc hezký. A počasí nám vyšlo. Já bych řekl, že sraz od srazu je lepší a lepší, víc navštěvovaný. A ještě jednu věc, Lenko, všimla jsi si, že se nám tam ale pokaždé mění sestavy. Mm-hmm. Že tam lidé, kteří tam byli v loni, tak je část, který jezdí pořád. Ano. Ale někteří tam nepřijeli, nemohli si jako Pepa zesedat, ale přijeli úplně jiní lidé, kteří tady zatím ještě nebyli. A co jsem se já hodně bavil s lidmi, tak se to všem moc líbilo a nám osobně taky. No. Bylo to pěkné. Opravdu. Takový pohlazení člověk potřebuje. Ano a je to opravdu rodina Svobodného rádia. Zpřízněná volbou. A akorát tam to extempore, ale to už udělám opatření organizační. To se stává, Vladimíre, i ve výborných, nejlepších rodinách, že tam je nějaká černá ovce, která přijde otravovat, když všichni sedí u vánočního stromečku. No, ano. Tak přijde opilec tam něco řešit. Přesně tak. To jsem řekla s nadsázkou. Já vím, ale já to udělám tak. Organizační, že už se to nebude moc opakovat. Mm. Takže to. Tak další SMS-ka. Zdravím, vaše debata se poslouchá jako hudba osudová. Jste buditelé tohoto národa. Zůstaňte zdraví a stateční, píše posluchač Jan. No, tak pane Jane, zůstaneme zdraví, stateční, to máme ve svých rukou, ale to zdraví... My uvidíme, jak nám osud dopřeje. Tak. No, ale jinak, abychom na stará kolena ztráceli
to, co děláme celý život. No to ne. Tak... Nebudem si kazit životopis. Přesně tak, takže to nepřipadá v úvahu. Takže, ale jinak díky moc panu posluchači Janovi. Ano. Jdeme dál. Myslím si, že sochy by se neměly odstraňovat, protože to je naše historie, ať byla jakákoliv, píše Marie. A to je dotaz, o kterém se asi popovídáme. Tak Lenko, prosím. Tak obecně je to pravda. Ale v konkrétních některých příkladech to je jinak. Protože například Mariánský sloup byl postaven už vědomně jako potupa. Pod hávem zneužité Panny Marie, tam byl sloup hanby a to řekl i Masaryk, když ho zbourali a byl tomu rád, to cituji, že Pražané ten sloup povalili, jsem tomu rád, protože ta socha byla politickou potupou pro nás. A nikdy nebyli stíhaný, že ti, kteří to zorganizovali, a nikomu nechyběl 100 let. Ano, ano, je to tak. Navíc... A k výročí Bílé hory ho znovu postavili, tak mi neříkejte, že to je nějaká náhoda. Ano, je to přesně tak. A řekl bych pro naše věřící spoluposluchače, protože mám mezi nimi i věřící, tak ta křesťanská Panna Marie, ten symbol byl tímto způsobem zneužit. Správně jsi to řekla. Zneužitá, ona přece, nebudeme to rozebírat, ale k tomu, postavu Panny Marie, Marie, to bychom se dostali jinam. Ale paní Marie, já si paní Marie nemyslím, že bychom neměli nikdy bourat žádné sochy, byť jsou opravdu součástí naší historie. Ale představte si, že bychom teďka měli v Praze třeba sochu Reinharda Heydricha. Že se uvažovalo, že se za okupaci, že se postaví a už se odlívala. Nebo? Nebo by tady zůstal ten Stalin, který by mi třeba tolik nevadil, kdyby byl někde níž, ale on tvořil siluetu. Dominantu. Dominantu, ano, chci říct. A to jako je nevhodné, že? Přesně tak. Takže oni jsou sochy, já tvrdím jednu věc, každá socha politika nebo státníka, tak je obrazem té současné doby, kdy se staví. A já osobně tvrdím už 30 let, že pokud bych měl já osobně podporovat stavbu nějaké sochy, tak bych tam nestavil nějaký fousatý chlapí nebo holohlavý nebo voholený, ale stavil bych tam sochy krásný holek. No a nebo básníků. I básníci vadí. Mácha. I ten vadí, já už jsem o něm četl podle toho jeho soukromého deníku, strašlivé věci, jak to tam rozebírali. I Mácha vadí, že to nebyl takový vlastenec, jak se říká, že to nebyl takový Ale romantik. Tak byl to vlastenec, který měl přítelkyni, no. No, ale říkám i tomu už teďka přisouvej. Kdyby byl homosexuál, tak to tak, tak, to by na tebe dělal. No. Ale kdyby tam byla socha nějaké krásné holky, no tak ta snad nebude vadit nikomu. No tak moment, muslimům jo. Muslimům jo. Pokud by byla lehce oděná, nebyla by burc. No, proto já chci tý Marie Terezi dát tu burku, aby jsme ji zachránili. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím váženou paní Lenku Procházkovou a dobrý zároveň večer. Celou rodinu Svobodné Prahy. Já bych měl dotaz ještě související s filmovou a televizní bombou. Již od 90. let mě hrubě vadilo a vadí dodnes, že existují televizní a filmová díla, které vezme do ruky nějaký blbeček, rozstříhá je na nějaký kousky a do toho vloží připitomělý reklamy. Já jsem se domníval, že na to existuje ochrana autorským zákonem, prej neexistuje. A když jsem se v práci rozčiloval mezi kolegama, tak prostě bylo řečeno, no na to si to musíš zvyknout, takhle se to na západě dělá. A já jsem říkal, proč bychom ze západu měli přijímat veškeré kraviny. No nicméně, vrátím se ještě k tomu, k té reklamě v tom pohledu, že mám pocit, že ta reklama
tak jak je konstruovaná všude do všeho tpaná, že vlastně způsobuje debilizaci ano. lidí, protože trhá jejich pozornost, přerušuje jim jakékoliv ano. zážitky a užitky. A prostě viděl bych to jako velice negativní jev. Takže zajímal by mě názor vás obou. Jinak moc a moc děkuji za velice krásný pořád. A doufám, že paní Lenka Procházková bude častým hostem na Svobodném rádiu. Přeji hezký večer, dobrou noc a jdu poslouchat počítači. Dobrou noc, hezký večer. Děkujeme za pochvalu. Tak reklamy samozřejmě, kromě toho, že vydělávají tomu médiu, v kterém jsou promítané, tak nebo i v rádiu, nebo v novinách, že? I na internetu si tam něco čtu a do toho... I my musíme mít reklamu, ano. abychom pokryli náklady. Ano, ale uživatel mu tam skočí reklama, že? Která mu odvádí pozornost. To tady není. Ne, to tady není. Takže to je jeden účel, že ta reklama vydělává. A druhá věc je, že to řekl velmi dobře pan kolega, že to ničí tu soustředěnost toho diváka nebo posluchače, protože mu nedá možnost prožít to v celku, to dílo. To je jako kdysi, když byla mravnostní cenzura v Americe, v Hollywoodu, tak oni vystřihávali některé drobné pasáže, třeba vášnivější polibek. Ano, ano, od té doby se doba velmi změnila, zase k opačnému extrému. Ale to prostě ten autor nemohl proti tomu nic udělat a je pravda, že někdy zmizela i část filmu, protože ten film byl třeba koupený zvenčí a tady se zkrátil. My jsme takhle viděli několik filmů, které byly kratší, než byly původní. A to je teda malej zásah, dá se říct, ale přece jenom to ničí tu stavbu toho díla, protože každý příběh má nějakou stavbu. A ve chvíli, kdy mu tam nacpete pětkrát reklam na pivo nebo na cokoliv, na auta, notabene ty reklamy mnohdy musí pobuřovat lidi, kteří nedosáhnou na to, co oni jim tam vnucujou, že je životní úroveň. Není, prostě není. Pak se nedivme, že sem proudí ty hordy z té Afriky, když oni tam koukají na naše televize západní a vidí tam ty krásný ženský, že jo, s těma dekoltama na kapotách těch Mercedesů a podobně a ty vily a to všechno a ty filmy a mají pocit, že to je standard. Oni neví, že to je pohádka a nabídka k zadlužení se třeba. Takže to neodhadnou a to je podpravdu. Oni se jdou do ráje. Ano, oni si myslí, že tady to budou mít taky. Ano. No. Jinak, reklama je prostě takhle, nevadí mi reklama, zaplacená reklama v novinách, když tam je prostě, jak to bývalo za první republiky, knihkupectví to a to, ano, nebo obuvník ten vůbec... Reklama má být. Já tady mám staré noviny z první republiky, no. Tam jsou reklamy třeba na Škodu Populár nebo v pohodě. No. Ale ty reklamy v těch novinách si člověk prohlédne a jde vedle. No. A případně si je schová, když potřebuje. Když potřebuje, ale tady v těch firmech opravdu to ruší. A já můžu, pane Pepku, z Podolí říct jenom to, že já se na filmy v televizi právě kvůli reklamám, i na dobré filmy kvůli reklamám nedívám, ale vím o tom, že na České televizi je nějaký kodex, ku podivu snad to platí, jestli nevím, platilo to, ne? Že se do českých filmů reklamy dávat nesmějí na České televizi, na ČT1 a na ostatních samozřejmě kanálech komerčních to tam nadspou 5 reklam, proto taky ty filmy jsou strašně dlouhé. Já se na ně nedívám. Já na to nemám nervy. Já nemám televiz. No. Já jsem ještě, než vemeš další SMS-ku, zapomněla, co jsem chtěla říct v první části, tak v rychlosti. Včera to říkala i Ivetka v Letem světem. Na webových stránkách ministerstva vnitra se objevila text, který se jmenuje Komplexní revize ústavního zákona o bezpečnosti. A už v červnu
Hamáček předložil novelu, kde se jako může vyhlásit stav nebezpečí, což je něco mezi, to mezi stupeň, mezi normálem a stavem nouze, nouzovým stavem, že to je menší stupeň, ale v době, kdy bude vyhlášen tenhle stav nebezpečí, tak se bude mít vláda možnost omezit vlastnické právo, právo shromažďovací, právo pohybu, nedotknutelnost osoby a obydlí. A mu jenom právo na stávku bude umožněno, ale to je blbost, protože když nebude možnost pohybu, volnost, tak nebude ani stávka a krom toho, kdo by stávkoval, když třeba bude zavřená ta fabrika. Jinak já jsem se o tom bavil s někým z politiků a došli jsme k tomu názoru, že tenhle ten návrh Hamáčka nemůže projít, protože je protiústavní. Protože omezit... No, to je ústavní návrh. No, takže to neprojde určitě. No ne, on je ústavní, to znamená změna ústavy. No, ale to musí odsouhlasit parlament. No, Senát to odsouhlasí. No, Senát to odsouhlasí, ale nesežene 2/3 poslanců určitě nesežene. Protože oni mají málo poslanců. No, on tam leží od června, ten návrh. To znamená, je tam zakotven a čeká na příliv. No, přesně tak. Nějaký. Ale pokud já vím, tak v ústavě je právo na porušení osobní svobody, teda myslím vlastnické, a tohle to jenom ve válečném stavu. Ano, ale tohle je stav tohle... nebezpečí, což vůbec to normálně vyhlašují hejtmani. No právě. To je jenom pro kraje, ale oni z toho chtějí udělat plošné... Svinstvo. Je to svinstvo. Já jenom upozorňuji na tuhle tu věc, hlídejme si to, protože to je ten důvod, kdybychom opravdu měli zasáhnout. 23. o tom září, to znamená za ve středu, o tom budu mluvit s Tomiem Okamurou. Jo, tak to jsem zvědavá. No. Protože oni se budou muset proti tomu postavit. No. Je to něco neskutečného a zase mi to, Lenko, já tomu nemůžu věřit, ale je to tam černý na bílém. Já jsem to taky četl. Není to. Ale mě to připomíná často zmiňovaný norimberský zákony. No. Protože tam v nich taky bylo zrušeno nedotknutelnost soukromého vlastnictví. Ale tady je i nedotknutelnost osoby. Osoby, ano. Co to je? Že ti dají injekci? No, že tě normálně zavřou pro ní za nic. Že tě zatknou... No ne, to může být zdravotně míněno, jo? To může být... Že... Jakkoliv. Nedotknutelnost osoby je, že můžou policisti a ty příslušní úřady člověka zavřít pro něco, za něco, že něco udělá. To je, jo, bez příčiny tě nemůžou v podstatě nějak diskriminovat. Tady tenhle ten zákon, oni když si vymyslí, že půjdeš po ulici a budou se jim zdát, že seš... veselá moc. Že seš... Já nevím, že jim vadíš, tak porušej nedotknutelnost osoby, aniž by si cokoliv udělala, zavřou tě, nebo seberou tě. Je to sviňárna, jsou to norimberský zákony. Budu o tom hovořit, mám to v plánu, o tom hovořit s Tomem Okamurou ve středu. Tak teď se omlouvám, že jsme se zapovídali a nepsal jsem telefonát, takže můžete zavolat znova, já mezi tím vemu další otázku v SMS-ce. Dobrý večer všem. Z vaší nové knihy My kacíři, mimochodem s brilantními texty paní Procházkové, mi zarezonovala věta. Já se k tomu vrátím po tom telefonu. Tak teď ho vemu. Dobrý večer, teď už si můžeme povídat, už jste se dočkali. Stište si rádio a poslouchejte v telefonu, prosím. Můžete hovořit. Dobrý, já se omlouvám. Ale já jsem se chtěl... Pane Václave, tady máme, nezlobte se na mě, tady máme zásadu, že se nevolá dvakrát, protože se zabírá místo jiným. Prosím vás, respektujte to. Tak povídejte, co jste chtěl říct, když už jsem... V krátkosti ty reklamy, teda dnešní reklamy jsou naprosto nesmyslné. Dříve říkalo se, že komunistický nebo dřívější reklamy, ale tam jsem věděl, o co se jedná. Dnešních nevím vůbec, o co se jedná. To je ten základ. A druhý to je, že vlastně základem je, že dneska je největší nebezpečí, že se sem nasunujou krizi, zdravotní krizi se sem nasunujou, kdy je
znova více budujou záchytné střediska. Znova se sem nasunou ty hovada, já nevím, jak bych jim řekl, příprchlící, který sem nechceme. V krizi, kdy my se máme chránit, já nevím, jak to mi štve, a k tomu mi odpověste, jestli je to normální. Není to normální. Ne, není to normální a je to prostě, jak říkám, pod rouškou se dějou různé věci. Přesně tak. A ono to slouží i k tomuhle, že se prostě přijímají zákony a i ty uprchlíci, takzvaní uprchlíci. Já se vrátím k tomu, ano. Té SMS, která se týká přímo tvé práce. Dobrý večer všem, z vaší nové knihy mi kacíři, mimochodem, tak teď ten telefon musím odmítnout, protože to musím dočíst. Mimochodem s brilantními texty paní Procházkové mi zarezonovala věta, omlouvám se možná za nepřesnou citaci, že mladí, teď pan cituje, že mladí lidé dělají dobrou práci s nesprávným zadáním. Škoda však toho ubývajícího času. Zajímal by mě váš názor na současnou českou televizní a možná i filmovou troubu, možná i tip na knihu, která i vás zaujala. Pěkný večer přeji Marian, pěkný večer přeji. Podepsán Marian K. Severní Morava. Tak. No, to byl další text, takže to je vytržená věta, kde jsem mluvila o tom, že s nasazením pracujou, ale nevidějí, že ten cíl je špatný. No. A ke kniha, no tak teď jsem si koupila, respektive Ivan David mi koupil knihu od Petra Hampla na tom setkání, tak tu se chystám číst. A další knihu mám od Jiřího Kobzy, tu jeho poslední, a to jsou obě politické, takže já mezi tím samozřejmě musím taky číst normální věci, ale dneska jsem si koupila v antikvariátu na stánku v Karlíně knížku od německého autora Emila Ludwiga o Masarykovi a jmenuje se to Duch a čin a je to dlouhý rozhovor, který v roce 1933 vedl v Lánech s již starým a po nemoci Masarykem a mě to zajímá právě kvůli tomu vztahu k náboženství a církvím, mm-hmm. abych měla citace pro tu Bílou horu, až budu vést ten seminář. A vypadá to nádherně, je to tak jemně napsané, ta knížka je stará, no jak jsem řekla, je to z roku 1933, skoro 100 let teda, 85 nebo kolik, ale takhle kvalitně, a přitom je to překlad z němčiny, jo? Protože ten autor byl Němec. A on s ním dělal ten rozhovor v němčině. A ten rozhovor je tak na úrovni, že nevím, kdo dneska takhle dobře umí německy. A Masaryk uměl mnoho jazyků, že? A byl velmi sečtělý. A já toho Masaryka sice od dětství jako je mi nějak prezentován, ale pořád ho ještě objevuju. Takže já doporučuji, kdo má doma rodinnou knihovnu, určitě tam je nějaká kniha od Masaryka, tak si to přečtěte po kouskách. Protože to je tak inspirativní, jak ten člověk musel přemýšlet od chvilky, kdy ráno otevřel oči, až do noci, kdy usínal. A on chodil spát pozdě, protože pracoval. Že? Takže je to, skoro si někdy říkám, jestli to nebyl mimozemšťan. No, jinak já teda ty knížky budu číst postupně. No. Teď dočítám nebo čtu v neděli vždycky od 18 hodin čtu skvělou knížku od ty Holuba z 85. To poslouchám, roku, no. Protože to jsou autentické ano, záznamy ano. policejních stanic a výpovědí, tak je to velice zajímavé. Je to výborné. A vůbec se to o tom nehovoří. A až to, je to taky poměrně silné, až to dočtu, tak budu číst, to mám povolení od Petra Hampla zase, tu jeho knihu novou. Jenom s tím rozdílem, že zatímco o ta Holub už je po smrti a nakladatelství neexistuje, tak se to dává do archivu, tak tato knížka se do nebude. Archivu dávat nebude. A potom budu číst právě knížku od Jiřího Kobzy. Ale jinak ještě, co já bych mohl doporučit, tak je skvělá knížka Jiřího Šifrína,
jmenuje se Bůh synergie, ano, ano. Která vám na ruskou historii vůbec posledních 150 let přináší naprosto jiný pohled, ale navíc, co mě fascinovalo od toho autora Jiřího Šifrina, kterého jsem tady měl taky jednou v rádiu, on všechny ty své poznatky pod čarou uvádí zdroje, ano. Které jsou dohledatelné. Takže od to je všechny ty informace odzdrojované. Ano, a v podobným duchem je napsaná kniha od, myslím, Nikolaje Starikova, Starikov, současný autor ruský, a ta se jmenuje Kdo donutil Hitlera napadnout Stalina. A je to, já to mám doma, že mě to věnoval zase ten překladatel na minulém srazu. A já to čtu po třetí, protože to je plný informací. A taky je to, dokonce si do toho dělám poznámky, je to studijní materiál, ale dá se to přečíst poprvé jedním dechem a po druhé už... Ano, to je to samý jako ten šipen. No, tento druh četby samozřejmě nedoporučuji před spaním, protože člověk pak nemůže usnout. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Hezký večer, přeju, tady Petr Rousinov. Chtěl jsem se zeptat paní Leničky, jaký má názor na instituci jménem CERMAT. Ona je jako vlastně učitelka, že, nebo profesorka na vysoké škole. Jestli je vůbec nutný tady tato instituce, aby vůbec tady byla, protože já si pamatuju, když jsme maturovali my za nás, klasicky prostě, jak to bylo vždycky, tak dneska, že dcera maturovala, prostě zbyt takový, připadá mi to takový neosobní, jako jo, tak jenom ten názor, jestli by mě mohla odpovědět, abych dlouho nezdržoval, už bude 9. hodina, co se týče toho CERMATu, jo? Dobrá otázka, děkujem. Děkuji, naschledanou. Naschledanou. Tak já o tom nemám velkou představu, protože jedni to z toho dělají vědeckou laboratoř velikou a jiní zase z toho dělají ďáblův kotlík, tak nevím, ta pravda bude asi uprostřed a zřejmě to dost nebezpečný. Mluvil tady o tom ten Joe Doležal. Já to vidím jako zbytečnou instituci. Naprosto zbytečnou instituci, která jenom žere ohromné peníze ze státního rozpočtu. A jak jsem se zajímal o tom tění u těch maturit a tak dále, tak mnohdy ti lidé... Tak já mluvím o něčem jiném. Já jsem si spletla tu zkratku. Já mluvím o té, co je ve Švýcarsku. CERMAT je ten, to, jo. Co připravuje třeba maturitní otázky. Jo, to vím, no. Tyhle ty voloviny do toho školství. A já si právě říkal pán, je to, že, aby si vydělali. Aby si vydělali velké peníze. No, to je jednoduchý. Jinak tam ani odborníci podle mě názoru moc nejsou. Nehledě na to, že dneska už se ta maturita tak zprofanovala, díky tomu trendu debilizace světa od mládí, že je to zbytečné. Podle mě jsou to vyhozené peníze ze státního rozpočtu, které by se mohly použít na už důležitější věci. Příživnici v podstatě. Tak další otázku vemu. Dobrý večer oběma. Jaký názor má paní Procházková na dnešní omezení Čechům pro vstup na Slovensko? Dá se to obejít přes Polsko, je to tudíž hloupé. Není to od Sováku spíše od Matoviče a spol facka vůči nám? Robert Fico se za něho nám omluvil. Adam ze Severní Moravy. Kvůli tak, koronaviru to udělal. Já vím. A tak ten Matovič, to je taky taková figurka, já nevím. Já jsem... Poslední premiér, který mě zajímal, byl právě Fico, který měl odvahu i na Evropském fóru jako hájit svoji zem před úklady, že, nadnárodními. A tohle to mně připadá jako oprus, takový trochu schválnost, no, protože tak když tam někdo má barák nebo zahradu, tak proč by tam nemohl jet? To mi připadá jako... porušování přístup k vlastnictví. No, ale jako stát má asi
možnost tohle vyhlásit, tohle omezení. Maďaři nám zakázali. Nejenom Maďaři, skoro celá Evropa už. Německo. Skoro celá Evropa. A Poláci ne teda. No, protože ty mají příhraniční a oni sem to zavlekli taky. Oni to sem zavlekli taky. Že mají černou tečku. Ale jinak Česká republika patří, co se týče těch počtů denních, testovaných pozitivně, na spodní příčky evropské, a jsme zařazeni na tu červenou listinu nebo na tu černou listinu na mnoho států, takže Slováci se tomu brání, protože ty mají těch případů málo, oproti nám. To je pravda. Jo, protože oni mají třeba polovinu množství lidí, jo, než my, a přitom tam měli, já nevím, 170 případů jeden den a my tady 3 tisíce, což je nepoměr. Takže na druhou stranu já se tomu nedivím, ale všude mohou být, a aspoň se mývám, že to tak je, že když ty lidi mají, nesmí být starší 2 dnů ten atest na koronavir, tak snad tam můžou jet. Ale nejsem si tím jistý. Tak další telefonát vemu. Dobrý večer. Můžeme? Dobrý večer. Pane Kapale, chtěla bych si prosím vás zeptat. Dneska jsem slyšela, v pořadu hovořil zástupce SPD a byla mu tam respondentem položena otázka vzhledem k tomu, co udělali zástupci Senátu s tím na tom Tajvanu, jestli by nebylo možné zastavit jim přísun peněz, protože údajně ten jejich výlet stál přes 3 miliony korun. Já si pamatuju, že pan prezident Zeman řekl, že Senát nejde zrušit jinak, než že mu zastavíme peníze. Ten pan zástupce SPD řekl, že to je vyloučeno. Prosím pěkně, můžete mi říct, jestli je možná tato alternativa? Děkuji pěkně, budu vás poslouchat. Dobrou noc. Dobrou noc. Lenko, chceš se k tomu vyjádřit? Takhle já mám pocit, že to je součástí zákona o Senátu. Jak je financován, že ze státního rozpočtu, že? Nelze to zrušit. Nelze, no. Nelze to zrušit, protože Senát je ústavním právem zakotven ústavou v současné době. Ne, ale jasně, ale zrušit tím, že ho vyhladovíme, no, jak navrhl. Jak říkal Zeman, no. Ale to nejde. Ona na to má peníze. No, já vidím takhle, jiný ona, způsob řešení. No ne, kdyby to byla čestná funkce, jako to bylo, myslím, za první republiky, že jenom za náhrady ušlý zisk, že by ostatně i za komunistů poslanec nedostával plat. Ano, byly jenom refundace. Jenom, no, takže vrátit to k tomu a nakonec, proč ne i ty poslance? Proč ne i ty poslance? Přesně tak, já to říkám pořád. Jako kdo chce se angažovat v politice a má na to, jako myslím, mozek, tak by to dělal i vedle své práce, kterou by vykonával, anebo v době, kdy už je v důchodu. Takže já bych vůbec změnila přístup k tomuhle. Já taky. A pak by se, to by byla čistka, to by tak samovolná čistka. Jo. A já bych viděl zrušení Senátu jinou cestu, a to švédskou cestu. Já, oni jim dali do smrti důchod. Do smrti jim dali ty peníze, které měli jako senátoři. No. A oni, ti lidé, protože to jsou sobci, nemysleli na ty, co přijdou po nich a říkali si, tak já bych třeba nebyl zvolený a tady do smrti. No, mysleli na své hypotéky a že to umořej všechny dluhy. A že se budou mít dobře do konce života. A budou se mít dobře. A odsouhlasili zrušení senátu. To je jediná cesta, já se domnívám, kterou ale by se dala senát zrušit. To neschválí sněmovna, protože jim budou závidět. Když nedali důchodcům 5 000 pod stromeček, tak nedaj senátorům doživotní a panáš. To prostě u nás to budeme muset udělat téma tou defenestrací, ale vidím, je to dobrá česká tradice, já tradice ctím. Ano, už tam byli v podstatě, když počítáme i Masaryka, tak tam byly 4 defenestrace. No. Ale jinak, protože končíme, já se omlouvám, že jsme nestačili všechny dotazy. Jinak, teď jsem chtěl říct něco k tomu senátu. Senát byl již vytvořen kvůli korupci.
aby se mohlo rozdělit Československo. No to byl Vejmenek. To byl Vejmenek. Pro ty lidi, kteří v tom federálu přišli o gáže. Ale dneska by ještě měli lidi do toho senátu jít volit, ano, aby se tam nedostali zevnitř. Ty kauneři, aby to rozložili zevnitř. A druhá věc, jak jsi mluvila o těch 5000, že no, to nedostaneme jen my důchodci na Vánoce, no, tak samozřejmě to bylo zásluhou TOP 09 a ODS, který to zablokovali, ty dva kluby, ale on se s nima přidal k tomu i pan Václav Klaus mladší. Takže nemyslete si, že pan Václav Klaus mladší, no asi svýmu chudýmu tatínkovi nepřeje 5000 korun. Byla by to řevnivost pod tím stromečkem. Takže jenom to jsem chtěl dodat, aby jsme si uvědomili, že Trikolora nejsou a Václav Klaus mladší vůbec žádní vlastenci. Trikolora vznikla, pánové a dámy, naši posluchači, z jednoho jediného důvodu. Odrazový můstek na kandidaturu Václava Klause mladšího na příštího prezidenta. Pro nic jiného nevznikla, aby vešel do povědomí. Ještě vám nakonec řeknu jeden bon, on to není bon moc. Víte, kdo je, že Tomáš Prouza? Tak tenhle ten pán pronesl nebo napsal: Češi už začínají šetřit, on chtěl jako vzbudit zájem, i na jídle místo manga kupují jablka. Takže mango je tropické ovoce, které si jednou za čtvrt roku koupím a jeden plot stojí, já nevím, řekněme 20 korun, ono to někdy je levnější a vydrží mi na dva dny. Je to nechutná, to nekupujeme. Já to mám moc ráda a hlavně, dámy, je to dobré jako pleťová maska, když to smícháte s medem, tu kašičku. Ale jablka, tak dneska jsem na tom trhu v tom Karlíně viděla jablka za 59 korun. Takže to už je jako to mango. Hmm. Takže pan Prouza ani neví, kolik stojí jablka. A to je problém nejenom našich novinářů, no, ale i politiků. No. Ty žijou ve skleněné bublině. Takže, vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání s Lenkou Procházkovou všechno. Omlouvám se, těch dotazů nakonec bylo takové množství, že jsme to neprobrali. Je to škoda, no. A bude tady muset Lenka být častěji. Uvidíme, co s náma udělá naše vláda, jestli zase si Hamáček oblíkne červený svetr a Zarkeze udělá nám tady domácí vězení. No, uvidíme. Lenko, díky, že jsi si udělala nás čas. Já děkuji za pozvání. Do tvý práce a do těch tvých pamětí. Na ty se teda těším. Já taky. A už aby byly, že? Tak, aby se ti dařilo v ní. Díky, díky. Vážení přátelé, to bylo všechno pro dneska. A opravdu to bylo příjemné povídání. Takže my si pustíme teďka taky takového příjemného zpěváka Václava Neckáře, jeho Lékořici. A já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc. Dobrou noc.